Po bahenních lázních v Bílých Karpatech jsme se rozhodli užít si letní pohodičku na úplné rovině v Polabí. I kdyby pršelo, tady se voda do písčité půdy rychle vsákne a jílové bakule nehrozí. Z dřívějška máme projeté vyšlapané pěšinky podél vody z Kostelce nad Labem až po Kolín. Dnes nás čeká okruh ze třech dvorů do Řečan u Přelouče a po druhém břehu zpět. Místní názvy jsou půvabné. Včelín, oběšák, nádavka, rovinka, na lopatě, pěnice, zádušní les nebo homole. Až do Týnce nad Labem pojedeme hustým borovým lesem prakticky po rovině. Jako všude v Polabí, i tady rostl kdysi dubový les. Jenže když naši předkové duby vykáceli, vítr odvál tenkou vrstvu humusu ze zdejších písečných teras a od té doby se tady ničemu jinému než borovici nedaří. Servus. Jako vždy cestou zkoumáme možnosti občerstvení. V pizzerii Mates měli zahrádku pro cyklisty a docela dobrou pizzu. Pro zákusek jsme si dojeli do centra, kde je hned vedle městského úřadu na Masarykově náměstí Café Belvedere, což znamená krásná vyhlídka. Na náměstí moc krásná vyhlídka není, ale to nevadí, protože o chvíli později se můžeme kochat pohledem na řeku od pomníku padlých na Stráni. Podskalský mlýn na levém břehu Labe měl od roku 1578 celou řadu majitelů. Poničili jej požár i povodně. O té z ledna 1862 se píše: Rychle zdvihly se ledy na Labi a voda vnikla zadním oknem do stupníku, odtud do Šalandy a dál do mlýna. Pak zmrzla, takže ve stupníku byla lednice. 14 dělníků 10 dní vysekávalo led a házelo jej do Labe. Týnecké mokřiny jsou přírodní rezervace, kterou tvoří tůně se stulíkem a leknínem. Že je tu řada obojživelníků i vodních ptáků, třeba moták pochop nebo husa velká. Výhled trochu kazí dráty vysokého napětí vedoucí od Chvaletic, ale to je jen jedna z mála stop civilizace na dnešní cestě, jinak jedeme jako vždy divočinou. Listnatým lesem teď míříme do Kladrub nad Labem. Po cestě dlouhou alejí míjíme místa jako Spláví, Drátěnka, Soudník nebo Remíz. Den je horký a jsme rádi, že jsme trochu ve stínu. Hřebčín v Kladrubech je jeden z nejstarších svého druhu na světě. Předtím, než si to tu prohlédneme, navštívíme vyhlášený císařský hostinec. Tak holky, servus! Servus! Kdyby byly plastový. Sportovní dieta je v troskách, protože tady mají skvělý řízek s ještě lepším bramborovým salátem. Zdejší hřebčín je domovem nejstaršího původního českého plemene koní, koně starokladrubského. Návštěvníci se mohou podívat do stájí nebo na zámek Františka Josefa I. Celý areál je chráněnou památkou UNESCO. A my pokračujeme dál, po asfaltu, do Řečan nad Labem, které už jsou na protějším břehu. To budeme v polovině cesty. We'll be right back.
Zdechovice leží v těsné blízkosti elektrárny Chvaletice. Ta je nejmladší hnědouhelnou elektrárnou u nás. Je schopna vyrovnávat výkyvy v síti a poskytuje výkon 100 až 820 MW. V těchto místech končí Železné hory, které jsme na kole již v minulosti navštívili. Dokonce dvakrát. Obří postele jsou skalní výchoz, tvořený ohlazenými žulovými balvany. Tomu největšímu se říká duchna. Dál budeme pokračovat po zelené značce až do Týnce. Terén je jen mírně zvlněný a z okraje starého třešňového sadu je pěkná vyhlídka na rovinu Středolabské tabule. Převýšení nad okolním terénem činí pouhých 50 metrů. Užili jsme si jeden z mála sjezdů dnešního dne a už jsme skoro před Týncem. Pokud jste to nevěděli, název města je odvozen od slova Týn, neboli plot. To označovalo opevněnou osadu. Jméno Týnec je datováno již od roku 1110, tehdy ještě s měkkým i. Používalo se i pojmenování Labská Týnice. V Týnci jsme se vrátili na pravý břeh, protože jinak bychom museli jet kvůli dalšímu mostu až do Kolína. Poslední úsek cesty za Veletovem vede po břehu Labe, míjíme slepá ramena a četné pískovny. A protože byla dnešní trasa odpočinková, příště vyrazíme do středu Čech a projedeme se po částečně nesízdné posázavské stezce. A dáme si liberské chlebíčky. Tak servus!